Co to vlastně znamená přechodový rituál? Přechodový rituál se dělá při nějakých důležitých mezinicích v životě. Já připravuji přechodové rituály při vstupu do mateřské nebo základní školy, pak také takzvaný měsíčkový rituál, který je určený pro mladé slečny, když přijde první menstruace. Další mohou být třeba předporodní, porodní a poporodní přechodové rituály a dají se všechny dělat i zpětně. A to znamená, že i dospělí ho můžou udělat a vrátit se vlastně do té situace, kde nějaký byl problém třeba. A ještě jsem opomněla jeden přechodový rituál, který dělám pro zralé ženy při přechodu k takovému tomu archetypu vědmy. A ten se také dá dělat i zpětně. Jde u přechodových rituálů o to, aby se vlastně nějak uhladila ta cesta, třeba ten přestup právě na jiný typ nebo jiný stupeň školy, na takové ty důležité mezníky v životě ženy, což je první menstruace, porod a potom přechod. Je tam důležité to, abychom za sebou nechali to, co už nám vlastně jakoby neslouží, to, co už jsme si odžili a přešli k tomu novému, co nás čeká. Dřív se tomu také říkalo iniciační obřady. Takže tolik v krátkosti k přechodovým rituálům.